Ježiš, to je nádhera. Je, tebe znám, tebe znám. Nádherný oči. Jsem úplně pav z toho. Vidíte to? Vidíte to? To je prostě bomba. Mrknu na to. Zdar lidi, já jsem Terka a vítám vás u dalšího hodnotím vaše líčení. No, co si budem, tak minule to byla celkem jízda, protože jsem nečekala, že za tak krátkou chviličku mi přibude tolik e-mailů, jak jste mohli vidět, jak jsem z toho byla úplně v šoku. A strašně moc děkuji jedné holčině, která napsala do komentáře, já jsem tam myslím snad nereagovala, takže to se omlouvám, ale reaguji tady, že mám vlastně dát tu výzvu a vybrat pouze první 20, což je mnohem jednodušší, takže od teďka to bude takhle. Prostě dávám výzvu a kdo prostě se vejde do té první 20, tak se objeví ve videu. Tohleto video mělo být už snad před týdnem, ale bohužel osud tomu chtěl, aby mi to samozřejmě nevycházelo, takže tímto se omlouvám všem, kteří na to čekali. Samozřejmě, že budu v tom pokračovat, pokud se rozhodnu, že už tohleto točit nebudu, tak nebojte se, že byste se o tom nedozvěděli. Budu v tom pokračovat, jenom bohužel je to pro mě složitější vzhledem k tomu, že jsem máma a moje dítě není permanentně zdravý a teď, když už je zase zpátky ve školce, tak kocur se mi tady dobývá zase do kufru. Merča je teď nastydlá, má jenom takovou malou rýmičku, ale bohužel už s tím nemůže jít do školky, takže ji mám doma. O to mám všechno trošičku složitější. No nic, já to nebudu pokecávat a jdeme rovnou na to. Takže prvních 20, jak jsem říkala, prvních 20 holek, který mi tady pošlou svoje fotky. Tak, první, ježiš, to je malý rozlišení holka, to je malý rozlišení, to mám přes takovýhle takovouhle obrazovku, mám takovouhle fotečku a tu si nezvětším. Každopádně tohle růžové líčení vypadá hrozně pěkně. Vypadá to super, líbí se mi ten cut crease, líbí se mi ta linka ostrá, vypadá to super, ale ty detaily bohužel víc neuvidím, protože to je hrozně malé. Tohleto barevné líčení, tady je potřeba si dát záležet s tím bleněním těch stínů, aby nám tam vznikaly hezky plynulý přechody. Ale myslím si, že tady jsi na dobré cestě. Bacha na to obočí, ať to není krabatý, máš ho celkem tenký. Klidně bych ho mírně rozšířila, neboj se toho. Máš celkem vysoký čelo, teda aspoň to tady takhle působí. A to širší obočí to trošičku zmírní. Jinak, jak říkám, opět nemůžu moc komentovat ty detaily. Líbí se mi ta linka tím stínem, to vypadá moc pěkně. Co je Arný? To je obtěžuje kocour. Jinak koho by zajímalo tohleto krásné líčení? Ano, řekla jsem krásné, samochvála smrdí, já vím, ale já jsem nadšená, protože takhle stříbrný líčení jsem nedělala už strašně dlouho a použila jsem k tomu moji nejnovější paletku. Kdo by chtěl vidět postup, tak mrkněte na můj Instagram. Moc hezká linka, líbí se mi, jak je tenonka, to já nedokážu, já vždycky dělám hrozně silný, mě se to jako líbí, jo, ale prostě kdybych se teď jako chtěla udělat tu tenkou, tak ani smykem prostě to nedá. Ty stíny vypadají moc hezky, krásně to ladí s barvou oka. Moc pěkný, je hezky vytažený, krásný tvar. A chválím, že si na tom spodní víčku na to se nedávala nic, jenom řasy koukám, teda aspoň takhle působí. Ono právě, když nalíčíte to horní víčko a ten spodek necháte být, tak ono je to takový to namalovaný, nenamalovaný, jo, že to jako máte namalovaný oči, ale není to tak výrazně, jako kdybyste si dali právě stíny takhle, jako to mám já, takže je to takový jako namalovaná, nenamalovaná. Zuzanka. Zuzanko, ty máš nádherný oči, no zelený, to nevidíte. Zelený oči jsou krásný. Nádherný oči. Jsem úplně pav z toho nádherného obličeje. Nádherná, chápete to? Takový nádherný, pronikavý oči. Líčení se mi moc líbí. Takový jednoduchý, jemný. Líbí se mi, že ty odstíny hezky korespondují vlastně s barvou oka. Modrá, no jo, modrá. Hrozně hezká rouška. Je nám to trošičku kazí kvalita toho foťáku. Jo, že ty přechody tady jsou takový krabatý, ale to je vidět, že to je tím foťákem, že ty pixely tady jsou trošičku na nic. No a to je prostě blbý, že ty fotky, ty foťáky nám prostě trošičku někde ubírají, někde přidávají. Jo, takže hodně ovlivňují to líčení. Ale líbí se mi to, jak je to tvarovaný, jak je to stínovaný, moc hezký. Samozřejmě jsem teď trošičku zabržděná, protože se mi tady porovaly kočky. A Arný žádal, že drbu Ronýho a vyjel po něm. Že jsem tady na ně zařvala trošku, protože to jinak nejde, že jo? No, ty tady sedí a číhá, jestli ke mně ten jeho brácha nejde. Moje panička. Hrozný mamánek, ale hrozný. Nahrávání. Oh!
Ježiš, to je nádherná linka. U těch stínů tady možná se zdá, jako kdyby tam byl nad záhybem nějaký stín, ale je to mírně flikatý, takže to spíš působí, že je to barvavíčka, jo? Že to je nerovnoměrná barvavíčka. Doporučuji vytáhnout ty stíny nad tu rýhu. Neboj se to, že je takhle přepadlý víčko, to vůbec nic neznamená, ale to tahej přesto. Ono to opticky to oko zvětší, jo, a máš nádhernou modrou barvu oka, jo, líbí se mi ta zlatá k tomu, tý kombinaci, to je super. Máš nádherný oči, tady nám to jenom škoda, zabržuje to, že máš vlastně ten stín pouze na tom pohyblivém víčku, neboj se to vytáhnout a tady bych asi, jo, je to stín. Použila bych nějakou třeba lepší podkladovku, protože tady to působí, že se ti tam špatně chytal. Nějaká trska. Oh, wow, no tak tohle je bomba. Ty linky, ježiš, to je krása. Co je to za linky? Okamžitě mi to napiš dolů do komentářů, potřebuji vidět ty, hlavně ty oranžové linky. Linky nádhera, ale koukněte se, přesně to je, já vím, že o tom mluvím furt, ale já to miluju, když na oči použijete vlastně tu barvu, která vám tu barvu krásně vytáhne, čili třeba na zelený oči použijete oranžovou, červenou, vínovou. Tady u těch modrých nádherná, ta lehká, lehonka oranžová linka, jak nádherně tu barvu vytáhla, to je pecka. Tady možná jediný tip, ne jako že chyba, ale fakt, že jenom tip. Jak děláš ten cut crease, tak aby to bylo ještě takový to, hele, bombička, tak dát do záhybu ještě o něco tmavší hnědou, jo, nemusí tam být úplně zřetelná, ale jde o to, aby tam byla fakt jako tmavá a vlastně u toho ofiknutý, aby šla tmavá a pak to šlo do té světlejší hnědy, protože tady to vypadá, že tam máš pouze jeden odstín, jo, neboj se tam použít dva odstíny, já jsem to dneska dělala právě s tímhletím líčením, že jsem použila tmavě hnědou a pak světlejší hnědou, jo, a že vlastně tady u toho, u té linky, u té linie je ten odstín nejtmavší, jo, a pak to postupně se ztrácí, tak to je takovej malý jenom tip pro tebe, ale pecka, moc dobrý nápad. Aha, tady Leničko, není vůbec žádná fotka, tady jenom dobrý den, zasílám vám svoje líčení, s líčením teprve začíná, tak to nevypadá nějak slavně, ale budu ráda za vaše rady. Leni, není tady vůbec fotka, je tady jenom text, jako musím, jestli to není v dalším e-mailu, ne, není, tak uvidíme, jestli to ještě na to nenarazím, ale bohužel, tak čili teda zatím to nepočítám. Krása, nádherná linka. Tady malý tip na rozetření okraje toho tmavšího růžového. Použij světlej růžový matný a přejeď párkrát. Nemusí to být nějak úplně zřetelný, ale trošičku přejeď přes ten okraj toho růžového, ať ten přechod je ještě takový jemnější, jo, a právě ten růžový jemný světlejší stín právě tomu dopomůže. Já tohle je moc hezký líčení. Takže roztomila. Tady ta miniatura vypadá dobře, uvidíme, až to. Oh, wow, tak to je nádherná zelená. Nádherný pronikavý oči, krásně tvarovaný rty. Ta pleť je úchvatná. Možná jenom malý tip, ale nevím, jestli to byl účel vyloženě té spodní linky, té zelený, aby byla takhle ostrá. Já bych třeba použila nějaký transition stín jenom na okraj té zelený, aby to nebylo tolik ostrý, ale hele, to je nádherná zelená barva. Se toho nebojíš, chválím. Taky nádherná. Ženská, nádherný obličej, krásný obočí, moc hezký rty, krásný líčení, moc se mi líbí, krásně je to tón v tónu s tou rtinkou. A tady chválím, že teda aspoň se to zdá, já se to i víc zvětšit nemůžu. Klidně se nebojte mi posílat fotky blíž na ten obličej, jo, ať to vidím pořádně, ale ten stín v tom záhybu je vidět, teda aspoň takhle to působí, že si použila první stín do toho záhybu a pak si šla tím lesklým. To moc chválím, dělejte to vždycky takhle, ať si zbytečně tím pak tím tmavým stínem nepřejdete přes ten lesklej a tím se ho nesetřete nebo překryjete. Tady máme trošičku horší kvalitu fotky, čili tady úplně jako detaily, jako stínování a takhle říct nemůžu, ale máš krásný obličej, krásná výrazná linka, celkově to na mě působí moc dobře, jenom škoda, že tam nejsou vidět víc ty detaily, no. Ale moc pěkný. Něco hodně barevného. Nádherný dlouhý řasy. Tady doporučuji použít nějaký světlej, matnej. Může to být jenom tělovej, jo? Nemusí to být vyloženě nějaká konkrétní barva,
Ale přijet přes ten horní okraj stínu v tom záhybu, aby to nebylo tolik ufyklý, ale aby jsme tam měli vlastně ten přechod do ztracena hezky, vlastně do ničeho. Jo, ale moc hezký. Tady si myslím, že jsi úplně na skvělý cestě, jo, super. Jenom tip malej, fixovat obočí směrem nahoru. Je, tebe znám. Nádherný kudrné liny, nádherný líčení. Tuhle tu holčinu znám moc dobře, no jo. Tohle je boba, ježiš, to je krása. Zase mrcha hnědý oči, vidíte to? Vidíte to? To je prostě bomba. Jo, ty hnědý oči jsou sami o sobě krásně výrazný. A tohle to je pecka, ježiš, to je krásný nápad, úžasný. To je taky krásný, to nemá smysl vůbec nějak jako víc komentovat, to je bomba. První, co, na co se zaměřím u tohohle líčení, jsou stíny. Stíny máš příliš nízko, jo, mezi okem a obočím je dost prostoru. A tím, jak vlastně ty ještě dáš ty stíny spíš na to pohyblivý víčko, která aspoň tady to tak působí, pokud si nezvedla čelo, tak to furt jako vypadá jako takový ten udivený pohled, jo, že prostě zvedáš to v obočí. Zkus to ještě trošičku stáhnout, neboj se toho. A tady koukám, že ty vlastně ten jakoby hlavní stín, který je vždycky na tom pohyblivém víčku, necháváš na pohyblivém víčku, vzhledem k tomu, že ty máš to pohyblivý víčko malý, menší. Neboj se to vytáhnout o něco vejš. Tím, že to vytáhneš, oko se víc zvětší a dát si záležet jenom na okraji těch stínů, ať jsou hezky rozetření do ztracena. Buď to nějaký čistý štětec, nebo trošku pudru, jo, stačí troška pudru, sem tam parka přijet přes okraj toho stínu, hele a je to, jo, a linka, tak tam to chce jenom trénovat, ale linky ty jsou prostě ošemetný, jako všeobecně, ale moc hezky ti ty od stíny ladí s barvou očí, fakt pěkně. Hlavně to nezdávej, doufám, že jsem tě nějak nerozosmutnila, nebo takhle, nezdávej to, nikdo nic neuměl hned, nikdo. Nikdo. Já zrovna dneska se chci kouknout na srovnání tohohle líčení a jednoho mýho starého, asi 5 let starého stříbrného líčení, který si pamatuju, že bylo tragické, od tehdy jsem si myslela, jak je to super, bomba, úžasný a natočila jsem na to tutoriál a prostě takhle. A chci to dneska srovnat, protože to je prostě 5 let, to jsou x desítky hodin líčení a trénování. Jo, takže nikdo, kdo umí cut crease a perfektní linky, to neuměl hned. Jo, dělal chyby a i když si myslel, že třeba to dělá perfektně, prostě jenom trénovat. Krásná kombinace stínů. Líbí se mi to i s tím leskem. Hezky mi to jde k sobě. Ty stíny vypadají moc pěkně, linka taky moc hezká. Tady maličko krabata, ale to je takovej pidi detail. Možná nádherný dlouhý řasy. No a tady možná jenom, hele, se mi zdá, že máš špatnou barvu make-upu. Dbát na to, bacha, jo, ať to jde hezky s barvou krku nebo dekoltu. Je hrozně přesvícený ten obličej, ale strašně přesvícený, takže tady holka, tady vidíš, že nám to světlo hrozně i ubralo na těch stínech, jo, takže to úplně komentovat nebudu, linky pěkný, moc hezký nápad, moc chválím, hezký provedení, krásná linka. Tady škoda jenom, že ten okraj té černé linky je trošičku nerovnoměrný, jakože ta barva je taková nerovnoměrná. To vůbec jako není kritika, vůbec jenom je to škoda, to bude produktem, že jo. Takže já doporučuji tady třeba linky od L'Oreal Flash Cat Eye. Jo, ty jsou super, úplně nádherně pigmentovaný a dělají krásný ostrý okraj. Protože to je škoda, že to líčení je hrozně hezký, jenom na tom maličku kazí tady ta linka, tak dávám tip právě na produkt. Moc hezký, ale moc pěkný. Krásná blondýnka, nádherná. První, co tady vidím, je, že ty stínem, tím lesklým, jdeš nejspíš jako první a pak jdeš do záhybu. Aspoň to tady takhle působí, jo, bohužel. No, vypadá to, že fakt to máš u těch řas, právě, jak sklopíš ty oči, tak najednou je tam spíš taková lesklá linka, takže nejdřív jít tím matným do záhybu, vystínovat to, a pak jít tím lesklým a pořádně to vytáhnout, a i přes ten hnědý to tam přetáhnout, čau za to. Neboj se to vytáhnout, ukaž to, máš nádherný oči. Čau. Jo, tady to fakt jako působí, že spíš se držíš tím leskem, s ním jdeš jako poslední, tak se s ním držíš spíš na víčku, je to škoda, neboj se to víc vytáhnout, jo, aby jsme trošičku ten, proč já furt takhle mluvím, aby si trošičku zkrátila vlastně ten prostor mezi obočím a okem, jo, aby to nedělal zase takový ten jako vyjevený výraz, jo, bacha na to obočí je prostě základ, jo, to nám dělá výraz v obličeji.
A když už jsme teda u toho obočí, tak tady bych si dala záležet s okrajem toho obočí, jenom aby ať je takový pravidelnější. Nemusíš se držet úplně reálného tvaru toho obočí, to ne. Kdybych se musela držet já, tak mám tenkou kliku, jo, dvě tenký kliky, takže vůbec se toho neboj a maličko to obočí přitáhnout, protože zbytečně ti to opticky oddaluje oči od sebe. Ale líčení je jemný, hezonký, moc ti to sluší a líbí se mi to v kombinaci, to je rtěnka nebo lesk, nevím, ale ten odstín je hrozně hezký. Tak tohle je pecka. Nádherný řasy. To moc chválím, ale to je krásná kombinace, tý modrý, fialový, moc hezký přechody a krásně to letí z barvou. Wow, hezký rozetření dostracená. Líbí se mi, že to není tak tvrdý, že tam jsou použity jenom tyhle ty pastelové odstíny. To je pecka. Ježiš, to je nádhera. Závidím teda. Teď závidím, že máš modrý oči. Mně se modrá hrozně líbí. Jo, ale prostě s mýma zelenýma očima to nejde, no. Před 3 lety jsem u tebe i vyhrála soutěž Snakes. Tak doufám, že jsem se od té doby v líčení ještě polepšila. Fakt, ježišmarja, tak to se omlouvám, že si nepamatuju. To víš, matka, vykojený mozek, ale hele, to líčení je nádhera. To je krása. Samá modrá očka, ty jo, vidíte to? Hezký nápad. Moc zajímavý. Moc zajímavý. Hezký provedení. Moc se mi to líbí. A ty modrý oči, to je pecka. Moc hezký líčení. Krásně s tím vylezla ta barva očí. Vidíte? Hezky vytažený stín, ten žlutej nad tu oční rýhu. Jo, no ten oční záhyb, to je přesně o čem pořád mluvím, to je ono. Jo, tady jenom bych trošičku doladila to obočí a je to perfektní. Oh, krásný náušnice. Opět dálky, holky. První, co tady vidím na této fotce, obočí. Bacha na to, ať nám to nedělá tu střechu, jo, trošičku zmírnit ten oblouček, jo, a klidně i rozšířit. Jo, nebála bych se toho. A maličko bych přitlačila nebo spíš změnila odstín toho stínu na obočí, protože je tam velký rozdíl mezi obočím a barvou vlasů. Jo, tak ať to k sobě ladí. A začátek toho obočí ještě trošičku rozetřít třeba ochušťourem. Jo, když tak mrkněte na moje video, jak na linky, obočí a rty, kde vlastně ukazuju ten tip s tím ochušťourem, což je jeden z mých teďko nejoblíbenějších způsobů. Wow, no tak tohle je bomba. Wow, já nemůžu nic jiného říct než wow. To obočí zase, začátek obočí, moc ostrý, moc ufiklý. Maličko, pidi, prostě jenom to rozetřít. Ale to líčení očí, to je fakt paráda. No tak tohle to je taky nádhera. Ježišmarja, ty jsi, nebo vy jste šikovná, ten... Nádhera ty oči, ty. To prolínání těch stínů, to je nádhera. Já jsem úplně přišla jsem ořit, protože tohle to je pecka. Takže první, pozor to obočí, uhladit to. Vypadá to, že tam jsou sem tam silnější nánosy pigmentu, takže je to takový trošičku flikatý. Pročesat to nějakým kartáčkem. Já tady u tebe jako nevidím vyložení nic špatného. To jsou takový jenom... pidi detaily, který se vlastně pilujou v průběhu toho líčení, kdy se člověk se s tím učí, že jo? Takže já vidím, že ty to máš v té ruce, jenom to chce nějaký ty detaily vychytat. Jenom možná to v obočí, linka moc hezká. Tohle stínování se mi moc líbí, škoda, že si neposlala detailnější fotku, no. Ale já si myslím, že ty jsi na velmi dobré cestě. Tady kouká, že mi dvě holčiny poslali... Bo tři tady jste mi poslali v červnu, pak jeden 3.8. a další 19.8. Přičemž já jsem vůbec žádnou výzvu nedávala. Dávala jsem v lednu a pak až jsem začala teďko v září. Mrknu. Oh! Jsi sice hříšnice, že jsi mi to poslala jinak, jindy, než jsi měla. Shame on you. Ale tohleto líčení je pecka. Wow, ten drdol, wow, no tak tohle je bomba, strašně se mi líbí to líčení a stejně tak se mi líbí strašně moc provedení těch fotek, to vyčesaný obočí nahoru, koukám, že si s tím obočím hezky hraješ,
to chválím a závidím zároveň. Nádherný náušnice, jo, ty červený nebo červeno-oranžový. Tohle to, ta oranžová s tou modrou, to je bomba. Tak jo lidi, to by bylo ode mě všechno. Já děkuju všem, co mi ty e-maily posílá. Já jsem omlouvám, že to není častější, jak byste si vypřáli, ale já to prostě nedávám. Hlavně nemůžu furt točit to hodnocení, protože se obávám, aby vás to jakoby úplně neznudilo. A aby mě to úplně neznudilo, tak to chci prolínat i trošičku jinými videí, než jenom jako tohleto, že jo? Každopádně, teďko to teda bude takhle. Jo, budu vám dávat tak týden dopředu vědět, kdy budu dávat výzvu, jo? Abyste měli týden na to si třeba připravit nějaký make-up a nafotit ho, abyste s tím prostě počítali, jo? Že třeba za týden ve čtvrtek prostě k večeru dám do stories čas a e-mail, kam to všechno, v kolik a kdy to, kam to máte posílat. Jo, jinak ten e-mail nikdy není, kdo by to pošle v jiný čas, prostě nezúčastní se videa. Každopádně tedy takhle a prvních 20, který vlastně mi pošlou ty fotky, tak ty se objeví ve videu, čili takhle to bude, takhle jsem se zodpověděla všechno. Mějte se moc krásně, skládejte básně a já se na vás těším u dalšího videa. Čau.